Bez vás. Takže děkujeme Michalovi a už je připraven Martin Vázquez. zajímavý to člověk, aspoň z mého pohledu, protože já v té sféře, kde se pohybuje, on se pohybuje jenom málo, protože on je vlastně herec, vystudoval nejenom, nejenom Amu, ale taky Jamu, má svůj doktorát v oblastech, které se týkají právě Takového působení člověka v různých situacích, zabývá se improvizací, má své uh, just impro, své divadlo, uh, taky založil uh, institut na zkoumání lidí uh, v různých situacích, uh, jakým způsobem mohou ty změny, které nás potkávají, uchopit a jak v nich mohou dobře fungovat. Že, ale proč je tady dneska, vlastně, aby navázal uh, na Michala v té oblasti, Vztahu, protože vztahy, ať chceme nebo nechceme, se většině případů tvoří prostřednictvím komunikace. A o tom teďka je připraven Martin popovídat. Takže Martine, máš slovo. Moc děkuji, Zdenku. Všechny zdravím. Jak mě Zdeněk uváděl, tak dneska nebudu mluvit o improvizaci, ale chci začít konferencema a konferencí konkrétně, kterou Společně s kolegy připravujeme, jmenuje se TEDx. Dneska tady mnohokrát zaznělo odkaz na nějaký TED Talk. A já už několikátým rokem se svými kolegy připravuji konferenci TEDx Prák, a nejenom v Praze, ale i v jiných městech, jako ve Zlíně například. A bez, v Praze nemáme jenom ten takzvaný velký TEDx, ale máme ještě TEDx Education, TEDx Women a TEDx Youth který je zaměřený na mladé. A ten můj úkol je, já pracuji vlastně jako public speaking mentor, což znamená, že pomáhám připravit lidem ten jejich TED Talk z hlediska struktury, z hlediska informací, protože je tam taková ta hranice časová těch 18 minut, tak pro některé je skutečně těžké dostat všechny ty informace do takového krátkého časového úseku. A potom jim pomáhám, aby se dobře cítili na jevišti. Jak zmiňoval Zdeněk, že jsem psal svoji dizertační práci právě na téma, jak být někde ve veřejném prostoru a zvládnout svoji trému, přijít s nějakým zajímavým nápadem, umět prodat myšlenku. Na to jsem psal tedy tu práci, tak to dělám vlastně pro TEDx A mimo jiné, během té své práce jsem narazil v tom týmu, protože ten čítá zhruba 30 lidí a musím říct, že se v posledních letech téměř nemění, kromě dobrovolníků, vlastně jsou tam neustále ti samí lidé. A my jsme zjistili během těch příprav, těch konferencí, že potřebujeme komunikovat takovým způsobem, abychom udrželi jak dobré vztahy, tak tu kontinuitu a taky něco, čemu bychom mohli dneska moderně říct psychologické bezpečí. A o tom dneska chci mluvit. Já chci mluvit o radikální otevřenosti. To slovo radikální je takový ošemetný, protože když se řekne radikál, tak vy si představíte někoho, kdo se opásal dynamitem a odpálí se někde uprostřed Kábulu. Ale ten... my jsme zatím nenašli vhodnější slovo a je vidět, že i ve světě se objevují ty pojmy jako radical honesty, to znamená radikální upřímnost nebo radical candor, radikální otevřenost. A vlastně se zatím nenašlo lepší slovo. A myslím, že ale ten latinský význam toho radix, to znamená jít ke kořenům, myslím, že nejlíp vystihuje a bohužel v médiích to bývá nejčastěji citováno s nějakým jako teroristickým činem. Nicméně já jsem přesvědčený, že furt to slovo má dobrou platnost a ukazuje na to, co je nejdůležitější na radikální Otevřenosti či upřímnosti, a to je, že člověk se velmi otevřeně, upřímně vyjadřuje o tom, co prožívá, jak se má, jakým způsobem se kolem něj svět mění, co se v něm děje a je schopen to dobře formulovat. A Michal dneska zmínil spoustu zdrojů. Já budu, bych řekl, víc návodný. To znamená, nechci jenom inspirovat, ale chci vám ukázat, jak na to a dokonce jsem si říkal, že bychom si mohli zkusit nějaké cvičení. Uvidíme, jestli to půjde Já bych chtěl potom na dvě, tři minutky spustit breakout rooms, aby, že byste ve dvojici si jako jedno, dvě cvičení na tu radikální otevřenost vyzkoušeli. Já teďka nazdílím prezentaci, protože si chci pomoct některými slajdy a mám to tady. Tak. Já vám zkontroluji, jestli vidíte. Aha, vy vidíte ještě jinou, tak já ještě zkusím, zkusím druhou, abyste viděli jenom ten aktuální slide. A dáme tohleto. Tak. Takže teď byste měli vidět. No já už jsem tady zmiňoval, já už jsem tady zmiňoval tu situaci, kterou máme na TEDxu, TEDx Prague, věřím, že někdo z vás ty tři písmena, že už jste viděli nějaký tetok a TEDx že jste zachytili, že existuje a my nejčastěji organizujeme ty konference pro spoustu lidí, což se nám teďka v posledních dvou letech trošinku zkomplikovalo díky covidu. Tohle je záběr z For Carlin z roku 2019, kde bylo 1200 lidí. A teď budeme mít další konferenci 6. listopadu a Raději jsme to omezili na 400, ale nejsem si jistý, jestli se nám to povede. A tady je ten tým, o kterém jsem mluvil, který je velmi stabilní a ve kterém vlastně se nám postupně podařilo přijít s něčím, co bych nazval jako radikální otevřeností v praxi. Ten zdroj pochází tady od té knížky Radikální upřímnost a tu vřele doporučuji, vyšla asi před 8 lety. Vy napsali Brad Blanton, tady ho vidíte, a přeložil... Do češtiny, Sebastian James, můj dlouholetý kamarád a taky kolega v různých pracovních záležitostech nebo pracovních workshopech a podobně. A my, my jsme se potkali na takovém semináři, který jsem tehdy pořádal. On tam přišel a vlastně začal mluvit o tom, že překladá tu knížku. To bylo v roce 2013 a mě to ohromně oslovilo. Já jsem byl člověk zvyklý, který si velmi často přiohnul pravdu tak, aby se mu hodila. Byl jsem zvyklý předstírat, protože 20 let dělám lektora, takže často musíte předstírat, že se vám do něčeho chce, nebo že se něčeho nebojíte a nebo že vám to jde snadno. A najednou mě oslovil člověk, který jako mluvil o velké upřímnosti, jak vůči sám sobě, tak vůči ostatním. A mě to tehdy ohromně oslovilo a já jsem vlastně, musím říct, že to byla jako velká moje životní změna a já jsem se do té radikální upřímnosti pustil jak v osobních vztazích, tak s mými rodiči, tak s mými dětmi, mám dvě dcery, 13-15 let, a s mojí ženou a taky s dalšími mými kolegy, se kterými jsem se potkával. Potom vyšla knížka od Kim Scott, která vyšla právě už zmiňovaném Melville Publishing a ta se, ta je nazvaná od Kim Scott, je nazvaná jako radical candor, jako radikální otevřenost. Čili já často mluvím o radikální otevřenosti raději než o té upřímnosti, protože ta upřímnost někdy trochu zavání tím, že člověk musí o sobě říct si úplně všechno. A já, když se mě někdy lidé ptají, co radikální upřímnost skutečně je, tak já říkám, že je to cokoliv a kdykoliv říkáte, to znamená, skutečně to vyjadřujete vůči jiným lidem, tak to má být pravdivé. To neznamená, že půjdete na ulici a zastavíte prvního člověka, kterého potkáte, řeknete, hele, mám u sebe pět tisíc, jestli mě chcete okrást, tak je to v pohodě, nebojím se to, tak to není upřímnost, to je blbost. Já vnímám tu upřímnost, dokoliv se vás na cokoliv zeptá a vy na to odpovídáte nebo sdělujete druhému člověku, tak je to pravda a souvisí to s tím, co vnitřně prožíváte, jak vidíte tu realitu kolem sebe, a nebo jak se to doopravdy stalo. A já už jsem tady zmiňoval o tom našem týmu na Terexu a my si uvědomujeme, teďka máme takové období bručáku, nebo už pozdní období bručáku, že při té práci vždycky vznikají mezi lidmi usazeniny, které komplikují tu komunikaci mezi nimi. A ty usazeniny já osobně rozděluji na několik druhů. To první jsou usazeněny interpersonální, zní to strašně vědecky, ale znamená to, že si lidé různě mezi sebou šlápnou na kuří oko. řeknou si věci, které nějak zabolí a pak je ale přejdou a dál je nekomunikují. Jsou to, dejme to ve spolupráci třeba dvou lidí, nějaké věci, které se tam staly a nedostatečně mezi sebou komunikovali. Pak jsou usazeněny projektové a to jsou, když jako dokončujete nějaký projekt, to, co je třeba náš případ, protože my vždycky jako stanovíme datum té konference, dlouho se nic neděje a pak se směrem k tomu finálnímu datu, kdy ta, ta konference bude tak se jako hrozně a to my zrovna teďka v tom období jsme, tak se hrozně jako spěchá. A tam vznikají ty usazeněny projektové, protože pod tím tlakem, kdy jako máte dokončit, dejme tomu, nějaký event nebo nějakou konferenci, tak musíte hodně zabrat, málo spíte, věci mezi sebou komunikujete a nastanou se třeba věci, na které nejste potom úplně hrdí, ale je důležité ty usazeněny zpětně komunikovat. A nebo usazeniny letité, a to jsou i třeba v partnerských vztazích uh, usazeniny, které se prostě vybudovaly tím, jak dlouho spolu komunikujete, jak se potkáváte, a ty uh, věci, které dlouho nebyly vyřečené, uh, se pomalu usazují, usazují, usazují. A z mého pohledu jako velmi komplikují komunikaci mezi lidmi, protože se na ně takzvaně zvykneme a máme pocit, že už se o nich ani nedá mluvit, protože se staly dávno, už jsou letité. Ty usazeniny vznikají z několika důvodů. Za prvé, že předstírám něco, co se děje. Předstírání toho, že se něco děje, je například, že se vás někdo zeptá, jestli už na tom projektu pracujete, a vy řeknete ano, ale nedělali jste proto nic. Nebo vám kolega napíše maila, že jestli už se na tom začalo, dejme tomu, že jste v nějakém agile týmu a vy jste byli dotázáni, jestli už jste jako něco zahájili, a vy jste řekli, že ano. To znamená, předstíráte, že se něco děje, ale vlastně jste pro to ještě nic neudělali. Mimochodem, my jsme teď nedávno s Pepou Šedivým z ČSOB připravovali na konferenci Agile a Project Management uh, takovou prezentaci o tom, jak fungují oni v týmech v rámci ČSOB. A on tam říkal, že jedna z hodnot, která je úplně pro ně klíčová, je transparence. To znamená, že lidi skutečně přiznají, jak na tom jsou, co se v tom projektu děje nebo neděje, a nebo když po nějaké době se zjistí, že ten projekt je už rovnou neúspěšný, takže ho zastaví a jsou schopni přiznat svůj neúspěch. A, a, mluvil o tom, že ta transparentnost patří mezi základní hodnoty agile řízení a že to je vlastně něco, co zabraňuje tomu, aby se dělali nedudělky. A, no, další možnost, kdy vznikají usazeniny, je, že předstíráte, že se nic neděje a mám na mysli konkrétní situaci, sedíte například v zasedačce a někdo vás jako něčeho obviní nebo řekne nějakou nálepku na vaši adresu, jo, tady Jirka mám pocit, že nic nedělá, a vy vlastně, ačkoliv se vás to dotkne, ačkoliv vás to zasáhne, ačkoliv vás to něčím zabolí, tak děláte, že nic. A teď to nemusí být nutně jenom v práci, může to být i v osobním vztazích, kdy předstíráte, že se nic nestalo, že to je OK, někdo vás urazí nebo řekne nějakou invektivu a vy předstíráte, že je to v pořádku. Tohle se postupně v nás usazuje a v nějakou chvíli to buď exploduje do nějakého agrese nebo hněvu, anebo uh, apatie vůči tomu druhému. A opakem lásky totiž není nenávist, ale lhostejnost. A jestli něco lhostejnost dlouhodobě buduje, tak je to právě předstírání, že je všechno v pořádku. A nebo další princip usazenin je, že máte falešnou ohleduplnost vůči ostatním. A teďka. Se dostáváme na velmi tenký let a já se tady vždycky dostávám do určitého konfliktu s lidmi. A mimochodem, když máme workshopy naživo, tak vždycky vidím, jak jim začnou hořet tváře, což já teďka neuvidím, protože většina z vás má vyplou kameru. Ale je to zajímavé, když se potom začnete skutečně bavit o tom, co je pravdivost a co je lež a co je předstírání. Tak tady u té falešné ohledu plnosti vždycky slyším nejsilnější námitky, že to nejdůležitější mezi, mezi lidskými vztazích je tolerance, že to nejdůležitější je, být schopný odpouštět a tak dále. Máte pravdu a zároveň říkám, že falešná ohleduplnost nás skutečně je schopná zabíjet. Nám se totiž produkuje, a Michal to taky zmiňoval, my, když jsme falešně ohleduplní vůči jiným lidem, tak se vám produkuje kortizol, který dlouhodobě při jeho produkci a tím, že ho nespálíte například nějakou fyzickou zátěží nebo relaxací a podobně, tak se vám usazuje na vnitřních orgánech a může vám způsobit závažná onemocnění. Ještě na konci o tom budu mluvit. No, anebo usazeněny vznikají agresivní zpětnou vazbou. A tady se dostávám právě k tomu, co rozhodně radikální otevřenost není. Není to ani agrese, není to ani hrubost, a rozhodně to není nějaké nálepkování druhých. Ta agresivní zpětná vazba bývá ve chvíli, kdy jsou lidé v nějaké silné emoci. K radikální otevřenosti emoce patří, ale rozhodně to není ani agrese, ani hrubost. A poslední bod, a ten považuji za úplně klíčový je nedostatečné ocenění. Tady mám první takové cvičení, které není v Breakoutums, to je teďka u vás, pro vás, kteří sedíte někde u monitoru. Zkuste si vzpomenout na nějakou situaci, kdy jste udělali něco pro kolegy nebo pro své bližní a nedostali jste dostatečné ocenění pro vaši dobrou snahu, pro vaši dobrý úmysl nebo pro, vaše, pro váš nějakou práci navíc. Tyhle ty momenty, kdy nejsme dostatečně ocenění, což je mimochodem ocenění, je taky jeden ze základních jazyků lásky, když se nám ho nedostává, tak se znovu dlouhodobě v nás buduje nějaká usazenina, která nevede ani k nenávisti, ale spíše k apatii vůči ostatním lidem. A to nedostatečné ocenění, jestli můžu dát nějaké, nějaký domácí úkol, zkuste si projít za poslední měsíc, měsíc říjen, kdy jste něco udělali pro ostatní a vlastně jste nedostali patřičné ocenění. A radikální otevřenost je, že to řeknete. Že pokud něco uděláte pro ostatní, tak nedoufáte, že si toho ostatní všimnou a že nakonec za váma přijdou, ale vlastně dostatečně uh, otevřeně řeknete, že buď jste nedostali to ocenění, anebo že vám to vadí, takováhle situace. A poslední bod, který se týká toho, kdy se v nás vytváří usazeněná, je potlačování hněvu. A tady znovu takový tenký let. Potlačování hněvu je sociální dovednost, je to sociální konsenzus. Ve starověku umírali lidé násilnou smrtí, téměř kdykoliv opustili svůj kmen. Jedna ku deseti byla ta šance, to znamená, každý desátý člověk umřel násilnou smrtí. Zkuste si typnout, kolikátý člověk umře násilnou smrtí nyní v České republice. Já vám na to odpovím. Je tady 100 vražd ročně, což není moc, to je parádní číslo, takže každý 100 člověk umírá násilnou smrtí. A my jsme se dostali na jako parádní bezpečí. Jo? Česká republika, jestli se nepletu, patří mezi prvních deset nejbezpečnějších zemí na světě. A tím ale souvisí, že taky musíte potlačovat hněv, protože kdyby ho lidé nepotlačovali, tak by na sebe byli mnohem agresivnější a to nejenom slovně, ale taky fyzicky. Jenže zároveň to potlačování hněvu v nás vytváří nejenom tu usazeninu, ale taky v nás znovu vytváří vnitřní stres, když vás někdo něčím urazí, nebo kdykoliv z vám někdo šlápne na kuří oko, nebo, vás někdo, nebo vám dá nějakou výraznější zpětnou vazbu, tak je to moment, kdy my vůči tomu člověku nebo vůči tomu, co nám říká, máme nějakou hněvovou reakci a to potlačování toho hněvu nás vlastně vytváří vnitřní stres, protože nad tím mávneme buď rukou, nebo to spolkneme, nebo se řekneme, ale nebudu to řešit, není to pro mě důležité. A to potlačení hněvu prostě dlouhodobě Vytváří vnitřní stres. Tady mám fotku Williama Karpentra, který v roce 2010 v Afganistánu zalehl granát, který tam hodil někdo z nepřátel. Byl teda ve vestě, měl takovou tu vestu neprůstřelnou a tím zalehnutím toho granátu zachránil sedm svých spolubojovníků. A to jsou ale rozhodně čin, který si zaslouží ocenění a taky za to dostal tuhle medaili. Nicméně, nám se velmi často stává v životě, že my takhle zalehneme nějaký granát, který je kolem nás, a mám tím na mysli nějakou invektivu, nebo mám tím na mysli jako nějakou zpětnou vazbu. anebo to, že někdo něco udělal nebo neudělal. A my zalehneme ten granát, protože se nechceme pouštět do konfliktu, máme strach z toho konfliktu. Vyhýbáme se mu, je řada lidí a já jsem rozhodně patřil k těm lidem, kteří se spíš vyhýbali konfliktu a dokonce jsme se s mojí ženou museli znovu učit, jak jít do konfliktu, protože ani jeden z nás se to doma nenaučil a můj táta se do konfliktu nikde nepouštěl, takovým největším jeho výrazem společenského chování nebo to, co považoval za důležité, bylo, že ho nic nerozhodí a že má takovou tvář. Mohli bychom říct jako flegmatika nebo nějaký pokr, výraz poker face. A my jsme se o tom potom několikrát bavili, když jsem se snažil, a, a, nejenom snažil, ale když jsme si otevřeli tu komunikaci. A mimochodem tady chci doporučit, vy, kteří máte ještě rodiče naživu, tak moje velké doporučení je, zajďte za nimi a promluvte si s nimi o věcech, které se v minulosti staly. Je to fantastický, protože my jsme si takhle na to vyhradili víkend, pak jsme si pobrečeli, vypili jsme trochu vína a musím říct, že to byl jeden z nejjezdčí víkendů mého života. A jak říká Dan Miller, většina lidí je do padesátky na svoje rodiče ještě naštvaná. Pokud to tak máte, tak s tím něco udělejte a zajďte za rodičima a vyříkejte si věci, které se vám v životě staly, protože na některé si nepamatujete, ale řadu z nich si stoprocentně vzpomenete. A já znovu opakuju, tenhle ten víkend považuji za úplně zlomový v mém životě. A vrátím se tady k Vilému Carpentrovi, který zalehl granát. Zkuste si znovu vzpomenout na nějaké momenty, kdy vás někdo naštval v posledním měsíci, kdy vás někdo z něčeho osočil, a vy jste jenom proto, že se vám nechtělo do konfliktu nebo jste se báli potenciálních následků takového konfliktu, tak jste zalehli granát, což znamená, že jste v sobě potlačili hněv. A potlačování hněvu, znovu opaku, je společensky velmi správný konsenzus, protože jinak bychom se tady na ulici zabíjeli. Na druhou stranu nám to dlouhodobě vytváří stres v těle. Pak vidíte lidi, kteří se přejídají, pak vidíte lidi, kteří zapíjejí alkoholem, pak vidíte lidi, kteří tenhle ten stres si vybíjejí někde jinde na svých dětech a podobně. A já jsem přesvědčený, že jediný, s kým to má cenu řešit, je ten, který tu hněvivou reakci způsobil. To znamená, buď vám něco řekl, nebo něco udělal, nebo neudělal. A nemá cenu to řešit s kýmkoliv jiným je nejlepší zajet přímo za tím člověkem nebo se s ním spojit face to face. Tady velmi hlasuju pro to, aby se to stalo skutečně tváří v tvář, aby jste si nevolali pozumu, jako to děláme teď my. I telefon je málo. Prostě je potřeba s tím člověkem si sednout a vyříkat si, co se skutečně stalo. Nemusí to být vůbec agresivní. A teď, když mluvím o potlačení hněvu, já neříkám, že to má být, že máte jít a být hněvivý na toho člověka, ale to, co je škodlivé, je potlačení vnitřního hněvu. To, co se vám jako odezva, emoční odezva, stane ve vašem organismu. Tím, že to vyříkáte, tak se to odplaví a ta usazenina se dlouhodobě, nebo ty usazeniny, které vznikají, se mohou z vašeho těla odplavovat. A to nejenom v té psychické rovině, ale velmi dobře i v té fyzické rovině. A ten důvod, proč emoce a hněv tajíme, je že se bojíme následků, které by mohly přijít. My máme totiž dlouhodobě vyzkoušeno a většinou to v nás vytvořili rodiče a teď se vůbec nechci zlobit na rodiče, ale vzpomenete si určitě na věty, jak se to chováš, běž do svého pokoje a vrať se, až se budeš chovat jako slušný chlapec nebo jako slušná dívka, takhle se mnou nemluv, takhle se s rodiči nemluví a podobně. A já tohle to považuji za jednu z nejškodlivějších věcí, které rodiče páchají na svých dětech. A všimněte si, jak je to nepřijatelné. Jo? Když si vemete se vezmete těch šest základních emocí, kterými se člověk vyjadřuje, tak radost je úplně v pořádku. Dokonce stud je úplně v pořádku. Jo? Dokonce stud od svých dětí vyžadujeme. Jo? Ale v okamžiku, kde se najednou dítě rozčílí, tak tady začneme potlačovat a říkáme, prosím tě, jak se to chováš? Začni se chovat jako slušný klub. A tady ten moment toho, kdy jsme soustavně potlačováni v oblasti hněvu, se potom přenese do dospělosti. Málo kdo z nás má partnera, se kterým by si mohli otevřít tu komunikaci tak, aby se na sebe mohli v klidu rozčilit a zároveň to nebrali, to, že se všechno hroutí, ale je to příležitost k tomu vyříkání a potom se vrátit zpátky k lásce a zdravému vztahu. Mimochodem Brené Brown v jedné své přednášce taky mluvila na TEDu a taky ji možná znáte z TED popisuje, že není možné potlačit selektivně jenom nějakou emoci. To znamená, pokud potlačujete hněv, tak potlačujete všechny další emoce. Pokud chcete, abyste byli radostní, tak já říkám, čas od času je potřeba se pořádně rozčílit, je potřeba projevit svůj hněv a potom se může dostavit i plná radost. Vrátím se zpátky k těm usazeninám. Nejde usazeniny vyčistit bez toho, aniž byste si společně promluvili. To tváří v tvář, kdy si společně promluvíte, je jediná cesta, která umožňuje skutečně lidem nastavit zpátky zdravou komunikaci. A mluvím tady o tom, že ji nemáte zdravou. To znamená, pokud někdo vás pracuje v týmu, nebo žije v partnerském vztahu, nebo v nějakém třeba rodičovsko-dětském vztahu, nebo vztahu s některými svými přáteli. A, a vy dlouhodobě tam cítíte, že tam máte usazeniny, které vám brání v tom, abyste toho člověka mohli milovat, tak je na čase se s ním skutečně potkat a tváří v tvář si to vyříkat. Co tedy radikální otevřenost je? Radikální otevřenost znamená, že se popisuje co nejpřesněji, co se skutečně děje Ať si to přiznáte nebo ne, tak velmi často my máme tendenci překrucovat věci, které se nám staly. Děláme to, abychom si zlepšili svůj sebeobraz, často to děláme kvůli tomu, abychom se vyrovnali s nějakým traumatem, anebo pokud jsme třeba selhali, tak oslabujeme to svoje selhání. Já si se pamatuju jako dítě, velmi často se mě matka ptala, když jsem třeba dostal z něčeho čtyřku nebo pětku, tak jsem říkal, že ostatní měli všichni taky pětky, a pak přišlo takový to, když mají ostatní, tak ty taky skočí z okna, když ostatní skočí a podobně, takže na to takhle reagovali. Nicméně já jsem velmi často, a dělám to i dnes, ačkoliv se snažím být co nejotevřenější a nejupřímnější, v mém, co to jde v mém životě, tak se mi často stane. A jsou to někdy drobnosti, že se mě někdo zeptá, jak se mám, já se cítím mizerně, ale místo, abych řekl, že se mám mizerně, tak říkám, jo, dobrý, dobrý, jde to a podobně. A vlastně předtírám, že jsem v pohodě a přitom nejsem. Já teď tady chci pustit ukázku z jednoho filmu, která je vtipná. Ricky Žerve natočil film, jmenuje se to Umění lži. A tam je taková skvělá scéna. Já věřím, že vám pojede zvuk a Zdeňku, dej mi zpětnou vazbu, kdyby náhodou nejel ten zvuk. Jo? Dřív to tady bývalo hezčí. O čem se budem bavit? Zdravím, cítím se vám ohrožena. Mark Berisson, stůl pro dva. Jistě, pojďte za mnou. Děkuji. Děkuji. Folie. Stydím se, že tu pracuji. Dobrý večer. Dobrý. Ahoj. Vy jste překrásná. Tím je to ještě horší. <coughs> Takže Děkuji. mohu vám nabídnout něco k pití. Ano. Dám si Budweiser, prosím. Pro mě mangovou margaritu. A pak ještě nejmín tři, abych se neunudila. Vaše sestra? Ne. Dcera? Ne, to je... Na tohle nemáte? Já vím. Děkuji. Mohu ti položit osobní otázku. Jistě. Co celé dny děláš? Vstávám v 8 ráno, protože můj spánek přetrhne drnčení budíku. Natáhnu se a Pak... To je příliš podrobné. O, Chtěl jsem... Tak co chceš vidět? No, co, kde pracuješ? Pracuji v kanceláři. Co děláš? Jsem vedoucí. Baví tě to? Ne. Aha. Ale moc mě baví výsledek té práce peníze. <laughs> a pracovní doba je příjemně krátká na to, kolik mi platí. Utrácím za to, co mám ráda, za oblečení, cestování, alkohol. Vím, že pít je nezdravé, ale raději bych jenom dostávala peníze a nedělala vůbec nic. To chápu. Řekni mi něco o sobě. O mě už toho víš až dost. Víš, že dobře vypadám, protože no, to tak je. A víš, že jsem úspěšná, protože si viděl můj byt a taky, jak se oblékám. A taky, že jsem šťastná, usmívám se. Jsi pořád šťastná? Většinou. Jen někdy zůstanu v posteli jím a brečím. Prosím. Děkuji. Trochu jsem vám z ní úplně z téhle strany. Hmm? Tak, objednáte si, nebo mám ještě počkat? Hmm. Já můžu. No, dám si Caesar salát s kuřecím, protože myslím, že jsem tlustá, ale zasloužím si něco dobrého. Já si dám rybí takos. Měl jsem mě je tady posledně, nic jiného, tu neznám. Fajn, vyřídím to v kuchyni. Když vám dám své číslo, zavoláte? Ne. Tak, tenhle ten film, ještě jednou říká, připomínám, Ricky Žervého ho natočil asi před osmi, nebo sedmi lety, jmenuje se to Umění lži a je to o světě, kde lidé neumí vůbec lhát, říkají všechno podle pravdy, prostě ani nevědí, že nějaká lež existuje a to je na tom filmu velmi zajímavé. Zkusit si představit svět, kde by všichni skutečně říkali jenom to, co si myslí, že by říkali jenom to, co se stalo a jenom to, co prožívají. A proč si myslím, že to je velmi důležité? Není proto, že bych tady hájil pravda vítězí a podobně, nebo nějaké morální hlediska. Já jsem přesvědčený, že říkání pravdy vede ke zdraví. Prostě pokud lidé nemusí předstírat, pokud se upřímně a otevřeně vyjadřují, co prožívají a jak se mají, tak si vlastně vytvářejí velmi zdravý prostředí ve svém organismu. A ta radikální otevřenost je skutečně jako vyjadřování toho, co se skutečně stalo, aby nezůstal prostor pro nějakou mylnou interpretaci. Pak je to taky prostor, kde můžete přestat s falešnou ohledu plností. A taky je to, že si řeknete raději o prominutí než o svolení. To znamená, něco uděláte a pak se když tak za to umluvíte. Ale není to, že byste se dopředu cenzurovali a že byste se do ničeho nepustili. Tady bych chtěl zmínit, můžu zodpovědně říct, že jsme i přátelé Marcelu Suchánkovou z ČSOB, která dlouhodobě se o takovou příjemnost snaží v ČSOB bance. A tady bych zmínil, tady je jejich budova. Vy tam vidíte dole pobočku, která tam dřív byla a dneska je tam materská školka pro zaměstnance a Mimochodem, jeden z těch důvodů, proč se podařilo tu mateřskou školku tam prosadit, bylo, že se velmi otevřeně diskutovalo na bordu, že z profitabilní pobočky může být něco, co je pro zaměstnance skutečně důležité, a to je mít kam dát děti. Zpátky se vracím k tomu, co je tady radikální otevřenost, a to je vyjadřovat skutečně svoje emoce. Tady mám třeba na vás takovou otázku: kdy jste se naposledy rozplakali v kanceláři svého šéfa? Já vím, že teďka máme COVID, takže jste v té kanceláři asi netrávili tolik času. Ale ta otevřenost je, že i tohle se může stát, že můžete přijít za svými kolegy a v klidu se tam rozplakat, že vyjadřujete svoje emoce, ať už je to hněv, naštvání, radost, ocenění, pláč, pokud jste z něčeho smutní. To znamená, máte tu možnost. Radikální otevřenost je taky respektovat emoce ostatních. To znamená, pokud se stane, že někdo na mítingu se rozpláče, tak to není, že ho začnete uklidňovat a říkat, hele, se nic nestalo. Ale naopak přiznáte, že se něco děje a že je potřeba to řešit a dáte tomu člověku prostor pro to, aby ty emoce mohl vyjádřit. já se tady vrátím zpátky, já už jsem zmiňoval, že mám dvě dcery, 13-15 let a my jsme se ženou vždycky, vždycky respektovali emoce našich dětí. Už jenom tím, že když byli malé, tak jsme si k ním dřepli dolů, tak abychom srovnali status, aby se na nás nemuseli dívat někam nahoru. Vždycky jsme respektovali, pokud nám říkali, že něco bolí, nebo že jsou z něčeho smutní, nebo něco chtějí, nebo si něco přejí. A nikdy jsme ty emoce nezlehčovali. A můžu vám zodpovědně říct, že teď jsou v pubertálním věku, a ta investice, kterou jsme do tohohle vložili, se nám bohatě vrací, protože oni dneska respektují nás. Vy, kteří vychováváte děti, ne? máte děti, Uh, jestli vám mohu něco doporučit, uh, zainvestujte do toho, že budete skutečně respektovat proži prožívání a emoce vašich dětí a vrátí se vám to v Ubertě, protože pak vaše děti budou respektovat vás. Radikální otevřenost je taky umět přiznat vlastní chybu. Já už jsem tady zmiňoval Pepu Šedivého, taky z ČSOB, který uh, říkal, že tou nejvyšší hodnotou nebo jednou z těch nejvyšších hodnot právě v agile řízení je transparentnost, umět přiznat, co se skutečně děje, že jsme nějaký projekt nebyli schopni rozběhnout tak, jak jsme si to naplánovali, že jsme nebyli schopni dotáhnout nějaký produkt nebo nějakou službu tak, jak jsme si přece vzali. A tady ta otevřenost, postavit se před ostatní a říct, já jsem selhal, je jedna z nejdůležitějších vlastností právě té otevřenosti. No, každopádně, radikální otevřenost je také schopnost naslouchat Není to o tom, že někdo neustále mluví, ale že je schopný poslouchat ostatní, vnímat a respektovat, co říkají. Je to taky vyjadřování osobního zájmu o druhé. Já už jsem zmínil, že radikální otevřenost rozhodně není hrubost ani agrese. Naopak, předtím, než někomu dáte zpětnou vazbu, tak je dobré vždycky vyjadřovat zájem. A tady já se držím zásady a Chci vás k tomu povzbudit, abyste naplnili nádrže lásky všech ostatních tím, že o ně budete vyjadřovat zájem, speciálně teď v době různých vzdálených přístupů a vzdálené spolupráce. Protože pokud naplníte dostatečně nádobu zájmů, tak jste pak schopni velmi otevřeně vyjadřovat i negativní věci. Lidé, kteří jsou. Uh, dlouhodobě podceňování, jsou dlouhodobě opomíjení, jsou dlouhodobě přehlížení, pak nejsou schopni ani přijmout zpětnou vazbu. A tady bych doporučil, všimněte si nebo přistihněte vaše kolegy při tom, kdy věci udělali dobře a oceňte to. A čím dřív to oceníte, to znamená, to, ta hodnota toho ocenění nespočívá v tom, jak se expresivně budete vyjadřovat, ale jak rychle to ocenění řeknete. Mám tím na mysli, jak rychle potom, co ten člověk něco zvládnul. Tady totiž platí, že pokud to řeknete za půl roku, tak už si to nikdo nepamatuje. Za mě třeba kvartální hodnocení trochu ztrácí smysl, pokud jste si nevšimli a neohodnotili ten výkon toho člověka právě ve chvíli, kdy ho udělal. Velmi důležité je taky tu zpětnou vazbu vyjadřovat člověku, kterého se to skutečně týká, a zároveň to není dělání okamžitých závěrů. Tady doporučuji pravidlo šesti vteřin, to znamená, pokud někoho posloucháte, tak mu neskáka do řeči, když se vyjadřuje, dejme tomu, že ho něco trápí nebo že má z něčeho smutek, počkejte, než budete reagovat, alespoň pět, šest vteřin a nechte to na sebe působit, protože my máme často velmi potřebu jako kognitivně hodnotit, co ten člověk řekl, místo toho, abychom si poslechli, z jaké emoce to jeho vyjádření přichází. Rozhodně radikální otevřenost není obvinování. A rozhodně to není nálepkování. Uh, já, a opakování uh, obecných pouček, proto jsem tam dal uh, našeho pana prezidenta, protože to, co jsem v posledních letech slyšel, bylo přesně tohleto. A uh, nezbývá mi ještě, než tady taky uh, promítnout portrét tohohle muže, uh, protože jestli mě něco skutečně vadí, tak je to vnucování názoru ostatních. Dokonce Brad Blenton v té své knížce Radikální upřímnost mluví o takzvaném bullshittingu. To znamená lidé, kteří si udělají rychlý závěr, ať už o vás, nebo o nějakém jevu, nebo třeba o vakcinaci, pak mají potřebu to ostatní vnucovat a on o tom mluví, že to je jako bullshit, kterým obtěžují ty ostatní lidi. Protokol. A teď se snažím být co maximálně praktický. A co je nejdůležitější? Vždy projevte zájem o druhého člověka. A mám tím na mysli skutečný zájem. Není to předstíraný zájem. Je to skutečný zájem o to, jak se má, a myslím si, že už to i Michal zmiňoval, zvlášť teďka po covidové, možná to vůbec není po covidová doba, ale přišla další vlna a možná, že jsme v té nejtěžší covidové fázi. Projevujte o lidi skutečný zájem tím, že jim nasloucháte a že vnímáte, jak se mají. Michal zmiňoval pojem psychologické bezpečí. A jestli tenhle ten pojem je něčím naplňovaný, tak je to především zájmem o druhé důvěra a otevřenost. Pozor tady na základní atribuční chyby, a to je, že rovnou začnete hodnotit nejenom na základě nějakého výkonu, ale taky třeba poklesu toho výkonu, nebo na základě toho, že ten člověk se v poslední době vám nějak nezná, nezdá, takže jako podle nějakých znaků mu dáváte atribuci toho, že je se nemá dobře. Nechte druhé, ať to mají možnost skutečně vyjádřit. Mluvte o chování, ne o charakteru. Vyškrtněte ze slovníku nálepkování. Mimochodem, nálepka se vždycky v rámci týmu šíří mnohem rychleji než upřímná zpětná vazba. Jakmile se o někom řekne, že je blbec nebo debil, tak se to vždycky začne tím týmem šířit mnohem rychleji, než když se o tom člověku upřímně vyjadřujete v nějaké zpětné vazbě. Já považuji nálepkování za jednu z nejškodlivějších věcí. A když jsem mluvil o tom, že jsme se snažili o velký respekt vůči našim dětem, tak čemu jsme se snažili vyvarovat? bylo vždycky nálepkování. Mluvte s lidmi tváří v tvář. Já vím, že to je požadavek, který teďka jde proti tomu, co se zrovna děje a taky jsem si uvědomoval, že během té izolace, která nastala v rámci covidu, tohleto pravidlo bylo jedno z nejtěžších, skutečně se vidět s tím člověkem. Ale jakmile je to po telefonu nebo si píšete mailem, tak vznikají mnohem víc nedorozumění, než když máte možnost s tím člověkem se potkat. Čili za co ho konkrétně chcete ocenit, a tady bych rád zmínil firmu, pro kterou jsem pracoval, a byla to tým, která se snažila vždycky důsledně oceňovat a měla dokonce v kancelářích takový velký lodní zvon. Kdykoliv se někomu podařilo dotáhnout nějaký zajímavý projekt, tak se na ten zvon zvonilo a všichni se sešli a ocenili toho dotyčného člověka. A já už jsem zmiňoval, je dobré přistihnout ostatní, když věci dělají dobře. A nebo, a to je ta druhá stránka, řekněte dotyčnému osobně tváří v tvář, za co konkrétně uh, se na něj zlobíte, nebo co, jaké konkrétní chování uh, vás rozlobilo. A tady chci zase zmínit dalšího člověka, které si hluboce vážím, a to je Vlaďka Michnova z Linetu, která říkala už před lety, říkala, tohle to je prostě pro mě základní nástroj řízení v HR, skutečně velmi upřímně a otevřeně vyjadřovat, za co toho člověka oceňuji a nebo co se mi nelíbí na jeho chování. Nebuďte hrubí, ale buďte jednoznační. Používejte tento popis. Situace, ve které se to stalo, popište chování toho člověka a jaké to mělo dopady. Jaké to mělo dopady na vás osobně, jaké to mělo dopady na tým, jaké to mělo dopady ekonomické, jaké to mělo dopady hodnotové. Popište situaci, popište chování a popište dopad. A tady takové pravidlo, kterého se taky snažím držet: mluvte z 50% o tom, co se stalo, a mluvte z 50% jaký to bude mít vliv do budoucna. To znamená, ať to není jenom o tom, že furt vzpomínáte, kdo co udělal špatně, ale mluvte, nebo i dobře, ale mluvte taky o tom, co si přejete, aby se v budoucnu dělo. A nabídněte tomu člověku pomoc. Tady bych, protože vidím, že se dostávám do závěru, Jedno ze základních pravidel radikální otevřenosti je, že nenecháte druhého hned po tom, co mu dáte zpětnou vazbu, aby se s tím takzvaně sám popral. Zůstaňte s tím člověkem, nabídněte mu pomoc, mluvte s ním, co s tím bude dál dělat a buďte na sebe vstřícní. Všichni chybujeme, ani já v žádném případě nejsem žádný dokonalý člověk a uvědomuji si, že kdokoliv má se mnou trpělivost a je ochotný mi vycházet vstříc. Tak si ho hluboce vážím a to samé opět tomu druhému. Tady kontakt na mě. Jak říkal Michal, budu moc rád, když se společně propojíme na LinkedInu. A já předávám slovo Zdenkovi nebo Jardovi. Je tady prostor pro vaše dotazy.